Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 7, plus, odčítání 13, minus, strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle příkladů znázorněných na číselných osách, dopište čísla do rámečků, vypočítejte. Podíváme se na první řádek: 7 červených koleček plus 1, 2, 3, 4 modrá kolečka. Počítáme příklad 7 plus 4, ale počítáme ho s rozkladem přes desítku. Takže ty 4 rozložíme na 3 do 10, 7 plus 3 rovná se 10 a ještě nám jedna zbyla za desítkou. 7 plus 3 rovná se 10 plus 1 rovná se 11. 7 plus 4 rovná se 11. Další příklad. Opět 7, tentokrát plus 5. Rozložíme přes desítku. Do deseti z těch pěti vezmeme 3 a přes desítku nám zůstali ještě 2. 7 plus 3 je 10 plus 2 rovná se 12. 7 plus 5 rovná se 12. 7 plus 6. 7 plus 3 a 6 rozložíme na 3 plus 3. 7 plus 3 rovná se 10, plus 3 rovná se 13. 7 plus 6 rovná se 13. Ještě jeden příklad. Zde už musíme doplňovat skoro všechno. Takže nejdříve 7, ano, to je všude, plus kolik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plus 7. Takže jsme to rozdělili těch modrých 7 na 3 do 10, 7 plus 3, a sedmičku jsme rozložili na 3 plus 4, 4 přes desítku. Vypočítáme 7 plus 3 rovná se 10, plus 4 rovná se 14. Tak. Čtyři příklady jsme vypočítali spolu, já si myslím, že ty další dva zvládnete lehce sami.